Takže tady já jsem Pavlík, to je další naše gameplay, tady prezent architekt, my pokračujeme v našem hraní. Takže ukončujeme ještě na Shakedown, což už tak bývá obvykle u nás. Tady nám teda v tom případě budou všem chybět, hlídači, který budou otvírat. Někdo umřel. Pochopitelně. Fajn. Opět se nám jaksi nepodařilo ho zabít, což je upřímně řečeno náš dlouhodobý cíl. By se nám podařili zabít. Bohužel se to jaksi moc nedaří. Ale nevadí. Já tady musím otvírat manuálně dveře. Musím říct, že je docela nepříjemný. Ale doufám, že už všechno bude brzo končit, by tady měl být hlídači na svých místech. Tak, fajn. Jsem trošku kontrolu, jestli tady máme tohle všechno dobře nastavený. Aby věděli lidi, kam můžou a kam nemůžou. Vypadá to, je dobře nastavený, to je. To je fajn. A my tam můžeme pokračovat ve... Tady to nemám postavený, že by tady mělo být. Moment, tady to je trošku špatně určitě. Má být takhle, tady mají být dveře. Tady má být určitě stěna. Na 100%, jo, pochopitelně. Ale tím tady dávat nebudu, protože pak musím vymyslet, kde budou dveře. Taky musím vymyslet, kde bude kuchyně. Kuchyně bude... Tady. Tam můžu dát, myslím, že obyčejné dveře. Takže budou stačit obyčejné dveře. Zbytek budeme tady řešit potom, kdo bude třeba tady vchod. To je tady, nikdy musí být vchod. A to je to jedno místo, ho nikdo prozkoumávat nebude. Plně nevadí. Tady krásně nám rostou všude stromy, to je paráda. Už nám chybí vyrobit jenom jednu postel a splníme další čas grantu, což je ideální. Tady už začínáme teda vyrábět pořádné množství výrobků, dejme tomu. Vypadá tak, že opravdu máme nedostatek jídla. Máme problémy s vyprodukováním dostatečného jídla. Teď na to koukám. Což jsou problémy. No převážně nějaký další, tak možná to ty problémy vyřeší. Možná to naše problémy vyřeší. Tady se mi nelíbí úplně tohleto, jak to tady funguje. Proto udělám... Ne, to je špatně. Proto udělám takovou tu typickou věc, kterou jsem teď zvykl dělat. A to je tohle. Kde tady budou velké dveře, tady budou tyhle dveře a světlo, dejme tomu. To jsem se trošku zvykl dělat, takže to uděláme a tady tohle dáme potom pryč. Zkusím to na pryč rovnou. Já se musím pět. Mně ty zvuky přijdu nějaký strašně divný. Vypadá to, že tady s tím to asi moc neudělám. Možná to maximálně... Protože jsou někde prostě divný zvuky. Hra má problém se zvukama poslední dobou. Obzvlášť tady při přepínání těchto věcí mi to přijde, že to je strašně špatně udělaný se zvukama. Špatně, strašně blbě se to poslouchá. A nelíbí se mi to, musím říct. Ale očividně s tím nic moc neudělám. Tak jediné, co tak s tím můžu udělat, tak je si to stišit ve sluchátkách a potom musíte doufat, jestli mi to nějak podaří upravit v editaci. Bůh ví. Uvidíme. Já se neslyším vůbec nic. Takže trošku problémy. Tady mám visitation. Nastavím to jako maximální security only. Tady všude hodím nějaký hlídače. Nevím, jak to tady žádný nejsou nastavený. Že mi tady chodí hromada lidí, ale přece jenom mít tady přehled o tom, co tady děje, je dobrý nápad. Je rozhodně dobrý nápad. Tak, další hromada vězňů. Už to je dokončený tady nahoře. V podstatě ano. Ještě co udělám teď, tak bude, že si zavolám jednoho mého informátora. A opět se tady trošku prohlídneme informace, které mě může nabídnout. Vidíme, jestli tady máme být nějakého šíleného člověka. V případě, jestli někde nechce někdo někoho zabít. Pro jistotu udělám rovnou teď. Aby náhodou, jak říkám, jsme předešli nějakým problémům, který určitě můžou nastat. Takže uvidíme, co máme za problémy v našem vězení. Aha. Už to vypadá na další lidi, kteří chtějí zabít. Ty seš jeden z nich. Zachráníme tě rovnou, jak hej, tak přijedeš. A máme další dva tady.
Wow, další tři lidi sem k nám přijedou, to je docela hodně, tak na to koukám. Další tři, který rovnou musíme zachraňovat. A tenhle ten. No, fajn. Takže, to se nám podařilo zachránit. Hned, nebo ještě předtím, než vezmu nějaké pro nás. Zítra dostaneme taky prvního odsouzence na smrt. Fajn, to bude zábava. Tady udělám takhle cestu. Myslím, že vchod udělám zatím tady. Tím by se mohli začít. A co budeme teda dělat dál, tak bude, že uděláme kuchyň. Kuchyň opět uděláme tady. Jak můžete vidět, kuchyně bude dost velká. A to uděláme. Sink. Lednička. Takže už je dřezy by asi mohly stačit. Co se týká ledniček, tak je budeme určitě trošku víc. Že by je ideální a teď nějaký vařiče. To už možná přemýšlím také to. Tak to asi nebude úplně nejlepší. Nechám to asi takhle. Takhle. A no to je klidně doprostřed nějaký vařiče. Fajn. Tak, elektřinou propojit všechno. Tak. Tohle. Vodu. Voda je už hodně daleko. Voda je hodně daleko. Propojíme. Fajn, tohle by mělo tím stačit, co se týká kuchyně. Nechám ji postavit. A my tady jsme někdo někoho začal flákat kladivem. Ani schopný to říct nejsem, jak to bylo odporný od nich. Tak, světla. I když pokládám ty světla, jak jsou divný zvuky. Wow, vůbec nechápu, co s tím je. Proč je tak zvláštní? Proč ty zvuky nefungují v té hře očividně. Já typu, že to asi nebude takhle game. To nevypadá nějak extra. Že by to mělo být nějaký problémy a kamže mimochodem tenhle mod už mizel. OK, fajn, nevadí. Nebudeme ho používat a v tom případě to nebude dělat žádný mod. Divný, ale OK. Nic moc tím neudělám, dokončili jsme Grant. Zajímavé, dokončili jsme Grant a teď mi teda chybí dokončit tohleto. Což něco se přímo nesnáším, tudíž přemýšlím, jako ten Grant klidně vzít můžu. Ale uvažuji, jestli vůbec budu se snažit plnit, protože to je naprostá blbost, ano? Opravdu naprostá blbost. Přemýšlím tohleto, jaký to tady má význam, když tam budou chodit na oběd. To, co je zablokovaný, tak je zablokovaný správně, tady to je všechno připravené, aby to fungovalo. Tudíž nevidím žádný extra velký problém, proč by tohleto, no proč by tady měly být dveře, aby nemohli mít sem přístup. Tudíž to můžeme zatím otevřít. Fajn, to otevřeme. Aha. Nemáme tady nějak moc extra velký bordel. To je v pořádku. Jsem spokojený s tím, jak vypadá, jak typa tady. Pracujou. Snažej se pracovat. Nemůžu říct, že jim tu nějak extra jde. A výborně. Začíná pracovat na dřevě. Budou už asi na postelích bude pracovat. OK. Opět nějaký lidi, kteří se chtějí poprat, jako měli nějaký velký problémy. Což je pozorní, že velký problémy nemají. A OK. Chápu, to nechápu, přímě řečeno. Proč mají problém s tímhletím? Knihovna by měla fungovat, to všechno mělo fungovat. Tudíž nevidím důvod, proč by měl mít takovéhle problémy. Uvidíme. Tak vypadá to, že kuchyně je skoro připravená. Jo, já potřebuju, aby to bylo ve prostřed, což je trošku zvláštní. Ale dobře, nevadí. Když to musí vyprostřed, to musí vyprostřed. Dobře, metal detektory sem a sem. Elektrický kabely sem, ještě dva nám tady chybějí. A tady teda to vypadá na další obří kantýnu. Já mám serving table, tady musím to najít. Asi nebyl vidět pravděpodobně. To save. OK, takže co se týká tohohle, tady trošku škoda. Si myslím, nevyjde ten čtvrtý.
Ale co s tím naděláme, že ano? Můžu udělat to takhle, to je trošku zbytečný. Okay, toho bude muset stačit. Když tak můžeme, no když možná takhle tím přemýšlím, tak by možná nebylo špatný dát ještě jako jeden sem a jeden sem, tak jakože stup může hodit. A zbytek teda naklonujeme. Někde si vezmu stůl a židli. Mě by tam mělo být někde světlo možná dokonce nad tím. A prostě jednoduše to se naházíme. Myslíme, tady bude opět hromada prostoru, takže to můžu dělat i tak, že oni budou mít nějaký prostor. Oprčit. Nevíte, jak mě tohle vždycky štve. Když to tam položím špatně. Já ani nevšiml, že jsem to položil špatně ještě tady dole. Že bych se naštval ještě dřív. Dobře, jsem si to nevšiml. Vypadá to, že světlo tady bude tuna. No, no co, kolik těch stolů tady bude tuna. Asi tam můžeme klidně hodit nějaký to rádio. Ne, ale ra. To jsem líp. Tak, rádio sem dáme jedno. Sem, druhý sem. A tohleto celý můžeme nazvat kantínou, a těch tady máme 22. A je tohleto jedna velká kantína. Fajn, to by mi začít fungovat. Je pravda, že někteří lidi tady asi budou chtít začít jíst, což uznám, že může být trošku problém. Může být trošku problém, každopádně byl u těch chyby kuchaři, to je jasný. 1, 2, 3, 4, 5, 50 kuchařů. Možná trošku moc, možná málo, puch ví. Teprve uvidíme. Hlavně uvidíme, jestli tohoto budou stíhat. Jestli tohoto budou stíhat plnit. To uvidíme. Nebo jestli jako vězni to budou stíhat plnit. Už teď. Na další jídlo, který přijde. Jestli už tady přijdou, nebo si přijdu až potom. Výborně, vypadá, že ten člověk se jde. Výborně. Výborně. Chce, nebo nechce být závislý na drogách. To je ideální. To je naprosto ideální, protože to potom způsobuje hodně problémů. Když jsou lidi závislí na drogách, tak takhle to můžeme pomalu řešit. Jo, tohle to máme udělaný tady. Wow, tady máme opravdu hodně čisto. Nejsou tady žádný problémy, které by se museli něco odvážit, nebo takového, to je v pořádku. Tady. Jo, na to jsme přemýšleli. Nebo ti se přemýšlej, vlastně nepřemýšleli, to jsme se už rozhodli udělat. Já to udělám radši takhle, jestli to půjde. No, to není objekt tohleto. Co tohleto jsou objekty? Teď dáme prý záchody nejdřív. Tím začneme, můžu to udělat takhle. Jo, můžu to udělat takhle klidně. Fajn. Teď dáme pryč tyhle ty stěny všechny. A tady jsme chtěli udělat teda prádelnu. Tady měla být prádelna. Tohle bude zajímavý, jak tohleto dopadne. Zničí mi to všechno, co je pod tím, nebo ne. Uvidíme. Každopádně velká prádelna tady bude. Protože tohoto nikdo nevyužívá, je to úplně zbytečný tady, takže si to uděláme prádelnu. Což mě připomíná, že budu muset trošku upravit, že budu muset trošku hodně upravit tahle ten systém. Protože tohoto žere hodně, to nežere úplně hodně. Tudíž tady ten dolní workshop. Tady ten dolní workshop bych velmi rád zrušil a napojil to na něco jiného, protože tohleto už nevydrží vůbec nic. Když koukám, že to trošku kleslo, možná už toto někdo odstranil, nebo možná kvůli tomuhle toho trošku kleslo, což je paráda, protože to je naprosto nepotřebný a zbytečný. Takže to je akorát ideální. No, pochopitelně zase. A když mlátíme, jak chceme, tak se mu furt daří přežít. Nechápu to. Nechápu, jak je možné, že se mu furt daří přežít. Koupím takhle pár. Trošku víc, jak jsem jich měl předtím, ale to nevadí. Vypadá to, že kantýna je plně připravená. Máme tady světla. Hodím sem takhle pár hlídačů. Na trošku moc, to tím přemýšlím, no to určitě trošku moc. Tři budou úplně v klidu stačit. Tam hodíme teda hlídače. Sem dáme nějaký světla, aby tady svítilo. A jedno hlídače dáme sem. Prozatím. To znamená, že tohleto by měla být funkční kuchyně. Já se podívám, jak to je teda s tím, kdo bude kam chodit. Jídlo. Vy chodíte sem. Fajn. Což značí, že trošku rozložíme to
rozložíme to jídlo a hlavně, když potom budete chtít jít ven, tak tady se můžete jít sem, ale tady se můžete jít i sem. Máte to blíž, vlastně můžete jít kamkoliv, ale typu, že budete asi tam, kde to máte blíž. Tudíž to bude parádní. Toto jsme odpojili. A napojíme to na tenhle systém. Jo. Napojíme to na tenhle systém. Tímto opět napojíme, to bude v pořádku. Tady jsme získali, no nevím jestli úplně hodně, ale získali jsme tady nějakou energii, kterou můžeme použít právě k postavení prádelny. Která teda vznikne tady. Měli jsme někde trošku potíže s oblečením. Se můžeme podívat, potřeby, oblečení. Trošku nějaký potíže máme, není to nějak nic extra. Tahle ta prádelna by to měla jednou pro vždy zamezit, aby nějaký potíže jsme měli. Tentokrát začnu s tím, že jsem dále prkna. Chce, abych tady byl dostatek. Protože prkna můžeme víceméně, no prkna musíme umístit nějakým, prkna musíme nějak trošku zvláštně umístit. Tímto pračky můžeme dát víceméně kamkoliv chceme. Bohužel nemůžeme pračky nějak natáčet, což je trošku, mi přijde zvláštní, tudíž udělám asi tohleto, nebo také pračky pod sebou. A tohleto asi bude stačit. Jo. Tohleto bude asi stačit. Tak tohleto můžeme dát klidně úplně pryč. Tohle tu vodu tam klidně můžeme nechat. Jo, vypadá to, že všechno by dokonce mělo být v pořádku, není potřeba žádný další kabel někde připojovat. Když to bude bez problému, teď na to koukám. Tady je potřeba pojít ty kabely, aby to všechno fungovalo tak, jak má. Což už je teda připravený, aby se stalo. Netuším, co teď oni dělají, vlastně moji dělníci to nestíhají udělat teď, ale tohle vypadá dobře. Páte tady je jídlo dostatečný. Já to asi nechám otevřený. Jenom nechám tady někoho hlídat, kdyby náhodou jsme ty dveře potřebovali zavřít. Ale to prostě, dejme tomu, je to dává smysl, aby to i takhle bylo. Dává to smysl, takže to necháme. Akorát to necháme otevřený. Dobře, takže trošku jsme tady rozložili opět. Pokrytí lidí, kteří budou chodit do jaký jídelny. Tudíž nebudou se tolik tam rvát o to, kdo tam půjde. Fajn. To je docela důležitá věc, kterou jsme vyřešili. Tohle to jsme ještě nedořešili. Můžete mi říct, co vám tak dlouho trvá na tom, než tam donesete ty kabely? No prosím, konečně někdo, ten týpek tam donese kabely a udělá jeden. Proč? Tak tam nefungují, no. Ještě jeden. No prosím. Takže tohle funguje. Tady, zapomněl jsem na koše. Tady mi chybí víceméně jedna pračka, tak potom napojí to. Je takový trošku zvláštní tohleto, ale bohužel pračky nejdou otáčet z nějakého strašně důležitého důvodu, očividně. No nevím, jestli to vydrží. Jestli to vydrží elektřina. Každopádně to zkusíme. A to ovšem taky znamená dalších 20 pracovních míst, kde můžou vězni pracovat, což mě nějak extra nevadí, ale zase je pravda, že bude mít lidi se snažit učit, mít lidi bude pracovat v workshopu. No uvidíme, každopádně oblečení je docela důležitý. Páté tohle tomu nepomohlo. Takže už to je připojení na vodu a musí to být připojený přímo. Což by teoreticky dávalo smysl, že ano, takže proč to neudělat? Dobrý, to všechno v pořádku. Tady máme dokonce visitation room, kterou teď nepoužíváme. Nebo očividně teď není používaná. Vypadá to je pošta. Pošta vypadá najednou mnohem líp, když jsme ji trošku zvětšili. Tady už taky nejsou žádný problémy. Venku nemáme skoro žádnou poštu. Takže to je fajn. Tady to je teda připravený pro příchod vězňů odsouzených na smrt. Očekávám teda, můžu to jako vyzkoušet, že když vezmu třeba tebe, tak tě bohužel nemůžu. Tě musíme prohledat, ale nemůžu tě odsoudit na smrt. Bohužel. Mně přijde jako trošku škoda. Protože tady by podle mě taková nějaká možnost měla být. Rozhodně. Rozhodně by taková možnost tady být měla. No jo. Opět. Hromadná práce na tunelu. Je to vidět. Mám tady taky trošku rvačku z toho, jenom trošku. Ale zároveň shakedown, ten provedem určitě.
Ano, tahle to je celá teď nepoužitelná, to je tady ten tunel. Ten se musí pochopitně předem zrušit, než bude celá použitelná, takže máme trošku, vypadá to, že máme málo, málo. Celé to všechno v pořádku. Žádný extra velký problémy. Co už zase s tím letím? S tím letím prostorem. Co by se nám tady mohlo hodit? Teoreticky to vidím jako dobrý místo na workshop. Tudíž, když to vidím jako dobrý místo na workshop, tak tomu budu věřit. Tak vyměníme teda dveře. Měníme dveře. Tuhle stranou nikdo chodit nebude, tam není potřeba dát metadetektory, tam to je zakázaný. Když dáme metadetektory jenom sem. Elektřina, která to napájí, je tahle ta. Tahle energie už by to asi, no, uvidíme, jak to dopadne. To nechám takhle, nebudu tam dávat žádnou elektřinu, vyřešíme potom. Vyřešíme až potom. Tunel, tunelu jsme se už zbavili. Tady, tady mi opět zůstalo. Tady mi opět zůstalo. Jo. Musíme to nahradit, aby tam byla podlaha. Tady víte, hromada. Hromada oblečení, která je potřeba přežehlit, vyprat. Paráda. Pracujeme na tom. Tudíž oblečení už by problém být nemělo. Tahle ten energetický zdroj, ten to zvládá tak akorát. Už tam nemůžeme dát ani kousek další elektroniky, když koukám, že asi potřeba trošku víc uklízečů. Protože tohle to začíná být opravdu, opravdu problém podle mě. Opravdu velký problém, to je ten nepořádek, jsme tady. Tady taky je docela nepořádek. Musím začít uklízet trošku aktivněji bych tak jakože řekl. Na obyčejný dveře. Říkám, až toto dokončíte. Třeba obyčejný dveře, to bude v pořádku, bude workshop. Takže další peníze, výdělek. Tady pracujeme na stromech, možná by to chtělo trošku víc dělníku. Tak dejme tomu, na těch stromech tak je potřeba hodně pracovat. Všichni odpadky musíme všude odnášet, dobře. Tohle to už by mělo být hotový, ale ještě vidím, ještě to nemá být hotový. Tady mi to přijde, že to je možná trošku malý. No, ne. Zatím ne. Vypadá to, to zvládáme. Zvládáme, co se týká stavu a velikosti, jak to zvládáme. Tady to určitě nemůže napojit. Určitě není možné, abych ten workshop napojil na tohle ten systém. Tenhle ten systém, myslím, že pravděpodobně ani nechci používat na tohleto, takže na tenhle ten workshop budeme muset se dostat svůj vlastní. Vytap to, prosím. Ne. Umřela hromada policistů, ale tenhle týpek ne. Tak fajn. Ten prostě neumře. Ten je, já nevím, očividně nesmrtelný. Ale nevadí. Tady teda uděláme další elektrický systém, který teda napojíme na ten workshop. Žeme takhle. Co se týká toho, musíme někdo přerušit, tak to přerušíme takhle tady. Tohle uděláme. A ten workshop teda bude běžet na novém systému energetickým. Máme jen dva workshopy, takže uděláme ta třetí. To se bude určitě hodit podle mě. Začal bych nějakými světly. Světla jsou docela důležitý. A teď stoly. Kam můžu odkládat materiál, buď vyrobený, nebo materiál, s kterým budu pracovat. A tady bych teda začal dělat asi jenom pily. Máme tady pily a presy, tudíž nevím, jak se řekne v češtině, pres nějaká. Bůh ví, nevadí. Každopádně, máme tohle vyřešený. Na energii ještě musíme teda chvilku počkat. Sem hodíme dveře. Světlo, vyřešeno. Mám trošku problémů teď. O co vám tady jde? O co vám tady jde všem? Když máte bezpečí. Já upřímně řečeno chápu, že se bojíte, ale tím, že budete rvát. To je jaksi mechanika, kterou já jsem v této hře nepochopil. Jako když oni se budou rvát, tak nedosílej toho, že budou víc bezpečí. Co se vám nelíbí? Alkohol, bezpečí. Ne, nechápu. Takhle nedosáhnete bezpečí, v žádném případě. Takhle bezpečí rozhodně nedosáhnete. A další rvačky, ještě to jako úplně obyčejný vězni, nebo jako nebezpečný, ale nic s porovnáním toho, co máme tady,
To je úplná pohoda, co tady máme. Přestala se mi to pomalu líbit, trošku se na to podle mě vymyká kontrole. Proto bych řekl, že uděláme tohleto, což značí, že všichni musí do cel. A mají smůlu. Hold. Na ten chvilku jsme určitě padli trošku svých cel. A trošku se uklidněte, ano. Trošku se uklidněte. Tohleto přestává být malou sranda, ano. Přestáváte se ovládat, moji vězni. Přestáváte se ovládat. Takže. Já věřím, že tomu ještě chvilku dám. Dám tomu chvilku času. Někteří tam ještě nedošli, ale já už to asi brzo budu opět povolat, aby mohli vypadnout, protože takhle se nenajedí a nedopadne to vůbec dobře. Kdybyste se najíst teda v tom případě, to vám dovolím. Najít se teda můžete. Výborně, máme prvního. Máme prvního člověka tady. Dobře, nemáme, ještě ho jsme nepřivedli. Ale měli bychom tady mít toho prvního člověka. 45%. Netuším, co to znamená. Potřebuji potom toho člověka vidět. Já přemýšlím, ono by tady možná měla být taky místnost. Místnost, kde by se mohl sejít. Kdyby se mohl sejít s psychologem, nepletu se? Možná se pletu, ale zkusím tady postavit stejně. Což bude v tom našem případě teda značit tuto obyčejnou místnost. A světlo. A tohleto. To by pravděpodobně mělo stačit. Uvidíme. Jinak teda v tom případě musím dělat nějaký vchod tady, aby tam bylo možnost uklízet a tak dále. Tento člověk jsem ještě nedorazil. Takže netuším, nemůžu se ještě podívat, jak to u něj vypadá. Ale máme ho někde tady ve vězení. To víme. Vím, že měl dorazit tohle ráno. Bůh ví, kde je teď. Bůh ví, kde je teď. Jenom bych ho měl najít, když tak nad tím přemýšlím. No, to je docela důležitý, abych věděl, kde je. Tak je tady, výborně. Už ho sem veze. Veze. Neveze ho tam. Tak co tady máme? 45%. Na to, že ho odsoudíme, pokud se nepletu. Aha. Momentík, já se to... Pro jistotu se podíváme. Pro jistotu se podívám, co to má přesně značit. Abych vám tady netvrdil nějaký blbosti. Takže. Bůh ví. Ok, a pravděpodobně 45% na to, že ho neodsouděj, to jsem trochu špatně za prvý. 45% na to, že ho neodsouděj, nebo že ho odsouděj, na to, že ho neodsouděj na smrt. A my tady teda můžeme nastavit, aby jsme ho mohli odsoudit, ovšem máme, nebo ještě o tom nejsem furt přesvědčen, že to je dobrý nápad. Nějak tak bych řekl, že to tady probíhá. Tudíž tady ten týpek teď má ještě čas, zatím ho ještě zabíjet nebudeme. Ale brzo to jde. A proto myslím, že tady potřebuji udělat tohleto, protože já si upřímně řečeno myslím, že on má možnost si promluvit, s právníkem, nebo něco takového. To by pravděpodobně taky mělo tak fungovat, že ano. Někde jsme překročili kapacitu, nebo o co tady jde? 16, jo. Někde nějaká cela očividně nefunguje. Netuším kde. To je trošku divný tohleto. To je trošku divný. Nevadí, tohleto nefunguje z jakého důvodu? Jo, protože jsem tam nedal žádnou elektřinu. To beru. Tak dáme tam elektřinu. A hodíme tam nějaký hlídač, nejme tomu dva. Paráda. To máme teda tohleto připravený. Tohleto je taky udělaný, já si povím, jestli to je teda pravda. Ještě tam dám program, edit. To bude někde tady, vzadu. Ježiš, jsme to přesunuli někam úplně dopryč. To nesnáším opravdu. Takhle. A uvidíme, jak to teda bude vypadat. Edit schedule. Vypadá to, že ne. Vypadá to, že ne. Já jsem se pletl opravdu. Asi jsem se spletl, no. To není potřeba. Nevadí, každopádně máme to tady, kdyby to bylo potřeba tohle místnost, tak je hod tady. Jo, a ten týpek, ten zatím může být v pohodě, protože ještě ho nebudeme vraždit, 45%.
Takže ještě může chvilku žít, máte docela pěkný to tady má, takže nevidím žádný problém, který by tady měly nastat, no nějaký extra velký problém, který by tady měly nastat. Furt máme infekci neskutečnou někde. Zajímavý. Takže doktoři to nestíhají léčit. Takže si koupím pár doktorů, je to trošku ztráta, ale no co. Nějaký zahradníky, to tady rozhodně není pěkný. Takže to uděláme. To je paráda a já bych řekl, že to bude konečně dílu. Já vám děkuji, pokud se vám video líbilo, dejte určitě like, mě potěšit tím a těším se příště. Takže zatím.